Kolesaru na vašem sedmém chudinovském kolese. Poprvé vám předvenčení přebude jako každý rok hudební skupina, taneční skupina Hinovra. Jmenuje se Operetky, říkám to správně. Takže máme pan starosta, potom by se zasloužil určitě. Děkujeme. Tak děčeta, připravit pochodem vchod. Yeah.
pojistí. Bylo to úžasný teda. A vůbec jsem to dobře, operetní. Kde máme tady Vojtěvý? Vojtěvý, děkuji. Bylo to úžasný, dámy. Tak na vás, tak jste úžasný. Příští rok zase, jo? A že tady přičel přijavit, ale... Ti, kteří už